Ahoj, vítejte u dalšího tajemného videopohledu na mobilnet.cz. Dnes si velice v rychlosti představíme Samsung Galaxy Nexus. V podstatě druhý Nexus telefon od Google vyrobený Samsungem a třetí tedy Nexus v pořadí. V tomto případě tedy poprvé už v názvu má přímo Samsung, neprodává se občas v některých obchodech i pod názvem Google a jedná se hlavně tedy o první přístroj, který přináší oficiální podporu pro nový Android 4.0 Ice Cream Sandwich. My jsme ho právě před pár minutami dostali do redakce, takže si dnes trochu netradičně, jinde samozřejmě děláme kompletní videopohled, tak dnes si uděláme pouze takový rychlý unboxing, neboli česky si to prostě vybalíme z krabice, takže začneme hned rozděláním a tady vidíte, na nás už vyskočí samotný telefon a jak si můžete všimnout, je sám o sobě docela rozměrný a předtím, než to podrobně prozkoumáme, tak se rychle podíváme právě do té samotné krabice, co tady na nás čeká. Vidíte nějaké příručky. Tady máme ještě v glitu zablenou baterii, takže tu si určitě musíme vyndat, aby jsme později telefon mohli zapnout. Rovnou se můžeme podívat, že má kapacitu, jestli tady nejdu, 1750 mAh, takže to není až tak špatné. Uvidíme tedy, jak telefon potom vydrží v reálné zátěži. Nechybí ani, jak vidíte, špuntová sluchátka s 3,5 mm jackem a uprostřed samozřejmě máme i mikrofonek pro telefonování a zde vidíte i micro USB kabel pro spojení s počítačem a určitě by tady někde měla být i nabíječka a ta vidí, že se nachází tady, vypadá klasická jako od jakéhokoliv jiného Samsungu a ta se právě napojí na ten samotný kabel. Vidíte, že krabice je takto pěkně v barvách Google a vypadá to, že zde nic už víc na nás nečeká, takže se pojďme podívat na samotný telefon, možná si z něj sloupneme ty nálepky, abychom ho lépe viděli, že přední folie a i zadní, která kryje tento vroubkovaný kryt. A tu právě budeme muset sundat hlavně kvůli tomu, abychom tam právě mohli vložit baterii. Takže začneme, vidíte, že se to sundává tady nahoře, jednoduše se to odloupne, klasicky ve stylu Samsungu. Podobný kryt, pokud jste viděli videopohled, tak měla například i Samsung Galaxy Note, tedy takový je to velký mobilotablet. Podobný má takový lehký ohebný kryt, který ale nepokrývá úplně celá záda. To snažím tedy patrně odloupnout, abych to hned při prvním rozbalování nepokazil. Vidíte, tak to vypadá telefon zevnitř. Já do něj vložím baterii, protože, jak vidíte, SIM kartu můžeme vložit takto nezávisle, což je rozhodně pozitivní, takže já si tam hned dám SIM kartu. No a slot na puntivou microSD kartu zde samozřejmě bohužel nenajdeme, protože se musíte spokojit pouze s vystavenou pamětí buď 16 nebo 32 GB. Takže pod krytem asi už nic zajímavého, já ho tam zase vrátím. Vidíte, že to opět potřeba zaklapnout takto všechny ty pacičky po všech stranách a potom tam ten kryt bude držet. Tak už by všechno mělo sedět. Já zatím zapnu telefon tímto tlačítkem napravo, tak jako u každého Samsungu. A možná si ho v rychlosti prohlédneme. Vidíte, že za už tak malou chvíli se most začal docela zapatlat, takže samozřejmě přední strana je skleněná a samozřejmě jako u každého jiného dotykového telefonu se budete tedy potýkat trochu z otisky. Jak si můžete všimnout z tohoto pohledu, tak telefon je pěkně jako předchozí Nexus S, tak to pěkně zajímavě zakřivený, takže ten displej opravdu křivý a teoreticky by vám tak mělo poskytnout pohodlnější právě takto ovládání prstem. Jinak ten telefon, jak už jsem říkal, je opravdu celkem rozměrný, na výšku měří 135 mm, široký je 68, však hluboký je příjemných 8,9 a ta jeho rozměrnost vychází právě z úhlopříčky displeje, která činí 4,65 palce. Přitom ale ten samotný displej nabízí opravdu pěkné rozlišení 1280 na 720 bodů, což je v podstatě už HDR-ready video, tedy HDR-ready rozlišení, tedy v podstatě na něm můžete sledovat i HDR-ready videa. To je velice zajímavé. Vidíte na horní straně, když se podíváme zpátky k té rychlé prohlídce, nemáme nic, vlevo potom regulaci hlasitosti, no a ve spodu už potom na nás čekají oba konektory na sluchátka a micro USB na nabíjení a spojení s počítačem. Vzadu se ještě rychle zastavíme u fotoaparátu, který by měl mít rozlišení 5 megapixelů, samozřejmostí autofokus, natáčení Full HD videí a podobně. Můžete si všimnout, že ta záda jsou tak celkem zajímavě vroubkovaná. Potěšující je tedy, že už Samsung nepoužívá lesklé plasty, takže se vám nebudou špinit. Telefonu samozřejmě tíká dvojádrový procesor taktovaný na 1,2 GHz a sekunduje mu 1 GB paměti RAM. No a vidíte, že už na nás tady čeká průvodce pro prvotní nastavení Androidu, takže my to takhle proskáčeme, abychom se rychle mohli podívat do samotného systému.
Vidíte, že když nechcete, tak se tím nemusíte až tak zabývat. Klikáme tady průvodce, vidíte, už to máme všechno naběhnuté. Takže takto vypadá Ice Cream Sandwich na Samsung Galaxy Nexus. Vidíte, že na první pohled to vypadá velice pěkně. Tady máme, si můžete všimnout, právě díky absenci hardwarových tlačítek, který máme, ta tlačítka vždy takto na spodku toho displeje. Jak si ale můžete všimnout, tak telefon nepodporuje stále na té úvodní obrazovce režim na šířku, což je trochu škoda. Zkusíme, jestli to umí v menu. Tak ani v menu to neumí. Já samozřejmě teďka jste viděli, že ten telefon zapínám poprvé, možná to bude někde v menu aktivovat. Protože pokud nás sledujete na YouTube, tak jste si možná všimli, že už jsme pokusně Ice Cream Sandwich instalovali na HTC Desire, na kterém právě ten landscape mode nebo režim fungoval i takto v tom základním menu. Podíváme se například rychle na prohlížeč. Mám tam vloženou SIM kartu, takže by měl fungovat 3G síť. Našli se nám Google, vidíte, že všechno je bez problémů. Samozřejmě podrobnější prohlídku si uděláme až později. Toto video tedy slouží jako takové první seznámení. A vidíte, že na první pohled se jedná o celkem sympatické zařízení. Všechno je samozřejmě maximálně rychlé. Avšak samozřejmě musíte počítat, že je trošičku rozměrnější. Opravdu nebude to telefon úplně pro každého, protože přeci jenom 4,65 palcový displej už není úplně na každou ruku a nemusí to být pro každého úplně pohodlné na ovládání. Takže tolik první ovládání Samsung Galaxy Nexus, prvního telefonu na našem trhu s operačním systémem Android 4.0. Určitě zůstaňte naladěni mobilnet.cz, protože v blízké době právě přineseme už regulární videopohled, regulární prohlídku do toho prostředí a samozřejmě i první dojmy v článku. Já vám pro tuto chvíli děkuji za pozornost a uvidíme se i někde příště právě na mobilnet.cz.